Třetí na hlavní stranou 31-43, 31-43, na záložní 5-82, 5-82. Právě se nacházíme na výcvikovém prostoru Valcha Drahotuše, kde probíhá výcvik palebné čety v plnění palebných úkolů, což bude naší hlavní náplní výběhu mise. Tato jednotka vznikla sloučením několika družstev minometné baterie do jednoho kompaktního celku minometné čety a tomu došlo vlastně už loni na podzim a od té doby se připravujeme postupně na plnění naší zahraniční mise. Cvičíme tady s novým vozidlem T815 Pram a s minomet Pizor 82 ráže 120 mm. Tento venkovní výcvik bude probíhat až do odjezdu, kdy v květnu máme certifikační cvičení. Takže vlastně úkol je v tom, že vzřídíš nás přivez do nějakého palebného postavení, kde se ten minomet složí pomocí s mířičem a nabíječem, kdy ho přivedeme vlastně z té pohotovostní polohy do bojové, kdy vlastně potom velitel čety mi dává prvky a já mířičovi dávám všechny prvky, které on nastavuje na mumu a díky tomu se dostaneme do hlavního směru, kde pak vedeme tu palbu. Toto je minomet 120 mm, je to vzor 82, dostřel to má přes 8 km, váží to 258 kg. Sluha je vlastně mířič, nabíječ, velitel a řidič. Řidič vlastně se stará jenom o to, že nás sem přiveze, spustí nám to čelo teďka na té nové mašině a potom už vlastně s mířičem a s nabíječem to dáváme tak do této polohy vlastně. Tady vidíme vlastně naše nové vozy Tatra 815/7 Pram. Jsem vlastně na funkci operátor, z čeho spočívá, že jsem řidič i obsluha minometu. Před jízdou musíme zkontrolovat veškeré prvky, jako je olej, pneumatiky, stav vlastně celkového vozu. Jelikož je to nové vozidlo, tak nemusíme, nebo máme odlehčené úkapy od starších VCS-ek. Není to jednoduché vozidlo, už z toho důvodu, že jsme vlastně všichni odkojení na 815 na starých. Je to poloautomatická převodovka. Je potřeba si na to zvyknout. Jezdí si myslím dobře. Celkově je tam komfort pro toho řidiče i pro osádku, že jsme všichni v kabině. Teplný komfort jak za prvé, tak druhý komfort jako kdyby posed. Je to docela tichý vozidlo. Co dá k tomu dodat?